Ahoj bubeníci a bubenice a všichni, kdo chcete hrát na bicí. Jmenuji se Petr Baláš, hraju v kapele Queenie a na bubny učím přes 10 let. Teď jsem pro tebe natočil víc než 300 videí v jednom velkém online kurzu, ve kterém tě provedu hrou na bicí. Základy bubnu, techniky rukou i nohou, cvičení, doprovody, breaky, sóla a mnoho dalšího. Vše je zapsané v jednoduchém zápisu a nemusíš znát noty. Samozřejmě i ty se můžeš naučit. Chceš hrát v kapele? Přesně pro tebe je tenhle kurz. Tohle vše tu najdeš a bude to pro tebe velká zábava. Vítej v tomto kurzu. Klikni na odkaz, paličky do ruky a jdeme na to. Těším se na tebe. Čau.